Hello everyone, zdravím vás Vedry. A vítám vás teda u 7. dílu naší Let's Play série Minecraftu. A hned si, co jsem, meč, musím si udělat meč. Nemám tady crafting table, docela mě to deptá. Takže ho udělám, plásnu třeba sem. Tyčky. Jasně. Tak počkat, to ne, musím nějak, musím s tom udělat nějakou mechaniku. Tak, uklidím dřevo. Momentík. Jsem zpět. Meč. Pořád musím myslet na meč, jinak mu to zapomenu. Iron sword, jo, to chci. Ještě si udělám nějaký pochodně, když tady mám to uhlí. A tak. Takže. Asi tam jsem. Mohl bych si nabrat teoreticky. Ne, bakety budu potřebovat dva, protože jdeme dělat, jak jsem samozřejmě v minulém díle slíbil, farmu na XPčka, neboli na ty podzemní jedovatý pavouky. Samozřejmě, já jsem to chtěl dělat teda mimo záznam, ale nakonec to asi udělám natáčení. Je to farma. Já ani nevím pořádně, kdo ji vymyslel. Já teda jsem se jí, dá se říct, učil, nebo jsem jí odkoukal od Gonkyho. Gonky. Ne, jo, to jsem nechtěl. Na YouTube se jmenuje, myslím, že Koník CZ, nebo nějak tak. Má super let's play, koukněte na něj. A co chci ještě dál? Budu tu farmu mít jenom na takovýto mlácení rukou, poněvadž nemám slime boly, abych si udělal ty sticky pistony. A co budu potřebovat? Nějaký cobblestone budu určitě potřebovat, že jo? Takže si vezmeme tady stack. Chleba si dáme sem. Kompas taky nepotřebuje, ten je stejně k ničemu. Co dál bych si tam mohl vzít? Hlína, písek, štěrk, mopivici, přírodně cennosti, dřevo. Já jsem to teda nějak předem nepromýšlel, jak to budu dělat. Já jenom si nějak tak zhruba pamatuju, jak to asi má vypadat. Takže se do toho jdem zkusit pustit. Snad nám tady ta voda bude stačit. Já si radši tam dole udělám nekonečnou vodu. Ne, tady. Takže je to tady stejný, jak jsem to tady minule zanechal, akorát jsem to tady. No vlastně jsem to neupravoval. A co jsem se dozvěděl, tak by ten spawner měl být jednu kostičku od toho, od stropu. Tudíž bych to měl o jednu za toho, že jo, zarazit. Ale já teda, jo, prý to kvůli tomu vlastně, aby oni na tom nějak nestáli, že jo, nebo něco. Já nevím, já si myslím, že to neuškodí, když to udělám o jedno nižší, pokud to nebude fungovat, tak vím, čím to je. Jo, přesně, tohle to jsem taky nechtěl, tohle taky. Možná jsem si toho cobblestone mohl vzít trošku víc. Mám ho tam skoro plnou bednu. Ale tak to nějak rozdejchám. No jinak plejtovám si ten diamantový krumpáč, nějak to neřeším. Myslím, že ty diamanty nejsou zas tak moc cenná věc na to, abych si je takhle syslil. Jo, a tohle to jsem udělal proč, nevíte? Bylo hrozně chytrý. Já bych se sem pak vešel. Je tady díra? Je tady díra. Bych taky mohl hezky někam spadnout, že jo. Tak a tady to ještě můžu dát, dobrý. A místnost by měla být 7x8 a teď nevím, jestli 8 má být ta. Jestli to 8 má být jako tam, kde spadá ta. Já hlavně ani nevím, odkud mi poteče tam voda kam. Já jsem fakt říkám, vůbec jsem to nepromýšlel. Musím si udělat nějaký schody. No, dobrý. Takže asi. Asi bych to udělal tak, že bych měl tady takhle. By mi to stejkalo. Tady mám krásný štěrk, tady mám krásný díru. Nevím z jakého důvodu, tady mám takovouhle díru. A teď nevím, jestli to bude stejkat odsaď tam. Ale asi jo. Asi
takže tady by, jo, já si musím udělat tu nekonečnou vodu. Hop. Třeba tady si ji udělám, to je úplně jedno. Tak, takhle, super. A hned to teda šoupnu sem. Jo. Takže, jo, já jsem to vůbec nepočítal, počkej, jak je to dlouhý. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, hej, já mám vodat. A teď... Ne, houby. No, teď to mám být dlouhý takhle. Musí to být přesně tak, aby ta voda dotekla akorát... Jo, takže přesně takhle, ne? Tak co třeba takhle? Ale že bych to trefil... Ještě si naberu další vodu. Jdem to zkusit. A potom... Tak. Teď tak. Normálně, že bych to fakt trefil na poprvý. To se mi ani nechce věřit. A teď teda odteď už budu opravdu odhadovat, jak se to vlastně přesně má dělat. Tady to asi podkopu, aby mi ta voda tekla, že jo, dál. A tady mám nějakou nebezpečnou džouru. Sem. Někam jsem se prokopal, to je krásný. Ale já to tady bohužel budu muset pro zklamání publika zahradit, protože já tady takovýhle díry nechci. Tady to mám ani dokonce možná i neprozkoumaný, ale tak někde ten výlez mít musím. Tak a tady by mi teda měli vytýkat ty pavouci správně teda. Netuším, jestli to opravdu bude fungovat, protože já se radši dám peaceful, protože jestli já tam teďko teda... Takže já nevím, vůbec jsem jako si to nějak nepropracovával. Já tady teda... No, tak. Já tady sundám ty pochodně. Jo, proti plou proudu se plave úplně skvěle. No, splní. Tak. Ježíš, takový drifty. Tak, dobré. No. Já zkusím, jestli ta torči tam doplave. Tady to radši zahradím, aby mi sem nějak nevylejzali nahoru. A teda tady už by to mělo být jakože kompletní. Tady splavou, blablabla, doplavou sem. A... Jak dál? Myslím, že bych si to tady měl nějak jakože trošku rozšířit to místo. A hlavně si sem udělat nějakou cestu. Jo, mimochodem, já teda doufám, že to bude hezky slyšet. Protože jsem si dával dost docela velkou práci s nastavováním zvuku. Zkoušel jsem to přes Audacity a nakonec jsem to docela dobře pokutil přes Fraps, že mi to nahrává ten zvuk teda i s tím videem. A doufám, že to nebude opožděně. Teda opožděně to bude určitě, protože já mám o 3 vteřiny opožděný zvuk v počítači. Ale s tím se prostě budete moc smířit, já bych to musel dát znovu do reklamace a nechce se mi do toho. Ne, to nebudu zvukový, ale radši. Nevím, čím to je. Nějak jsem to ani nějak neřešil a nechce se mi to řešit. Už mám těch problémů s počítačem dost. Takže tady si to ještě předěláme, nechci tady mít štěr, ten je ošklivý. Dobře, takže co dál. Ty pavouci sem dotečou a tady, takže normálně by tady byly pistony, jestli se nepletu. Tak a tady bude ještě propad a tady by někde nad tím měly být ty iron bary, že jo, jestli se nepletu. A oni by sem nějak měli vlíst, myslím, samozřejmě. Určitě to je blbě, protože to dělám já, ale jinak v pohodě. Takže kudy nahoru? Že by tudy? Pro mě teďka hlavní cíl se dostat, jo, hezky. Hezky mi to vyšlo. Takže odsaď si pak udělám nějakou cestičku zpátky.
Tady si to zahradím, nerad bych, aby mě potom něco kouslo do zadku. Tak. Ono to stačí takhle. Moment, já se ještě na chvilku odmlčím. Jsem zpět. Takže, au. Zas už jsem zapomněl, kudy jsem... Pardon. Kudy jsem přišel. Jo, tady to je, dobrý. Takže, já se tady trošku ještě rozšířím místo. A udělám si tady crafting table, protože... Já teďko hlavní, co chci vědět, je, jestli vůbec to funguje. Jak se dělá Iron Bary, takhle, dobře. Tak... Cobblestone. Ne. No, to je jedno. To udělám takhle, tohle odkopu. Tak, dobře. Ne, to je blbě, tohle, takhle to nebylo. A nebo bylo? Jo, bylo, teď ty pavouky tady budou takhle jenom mydlit, že jo? Nebo ne? A nemělo to být o jednu vejš? Respektive níž. No, momento, tohle se mi nějak nezdá. Já si, mně je jasný, že to na poprvé dobře neudělám. Takže... Si totiž myslím... Jo, přesně tohle jsem nechtěl. Takhle... Tady odsaď budu teda vybírat věci, že jo? A tady takhle by mělo být tohle, jo, takhle to asi mělo být. Dobře, já zkusím si zapnout... Normál. Ještě tady si, jo, tyjo, si to tady radši trošku... Přizpůsobím k obrazu svému. Vykupu si tady uhlí. Já teda mám zvuky hodně stišený, takže já je neslyším a vy je slyšíte. Což je taky pěkně pitomá věc, ale počkat, já bych... Jo, já si můžu dát navíc tady hlasitost, jasně. Hele, že by ono... Že by to fakt fungovalo. No nekecej. To se mi nějak nezdá. Počkat, momento. Haló. Možná vám teďko asi praskly ušní bubínky. Protože jsem omylem nějak jsem podělal ty zvuky tady. Takže každopádně, co já jdu teďko udělat? Já si jdu udělat pár mečů. Jenom kamenejch. Takové na testování, tak. A nechám se tady naběhnout pár pavouků. A až jich tady bude hodně, tak se ozvu, jak to s tím vypadá. Tak jsem zpět, nechal jsem to asi tak minutu, možná ani ne. Tak uvidíme. Tak jeden meč jsem zničil, já se použiju rovnou. Dejte, tak uvidíme, jestli to přinese nějaké ovoce. Já tady vymydlím. Protože je spotřeba v těch kamenných mečů mi nějak moc zrovna nevadí. Až to vydám na ty pistony, tak to bude v pohodě. No. Krásný. Možná i 10. level. Oni se teda stíhají respawnovat docela šílenou rychlostí. Fakt, že 10. level. Kolik mám? 22 stringů, 12 pavoučích očí. Nějak mi vyhládlo u toho bojování. Jak se dá vlastně... Tak je budu požírat, no. To mě nějak moc to nevadí. Tak dobře. To znamená, že farma je plně funkční. Takže já teď první, co udělám, jelikož já rád farmím, tak si nafarmím nějaký vyšší level a budeme si něco vojenčantit. Protože mě to hrozně baví, třeba tenhle diamantový pickaxe. Takže až budu mít nějaký vyšší level. Tak, no vlastně ne. Jo, já si musím upravit tu. Jasně, tam tu.
No ten, no vy víte co. Enchanter, že jo. A nebo bych si ho taky mohl přepravit někam sem. Dělat si ho někde tady. Nebo dát si ho někam sem. Ale ne, to je blbý. Já bych ho chtěl tam na tom balkonku, protože se tam líbí. A navíc ten balkonek ani nemám dodělaný a... No fajn. Takže, co já teďka udělám, bude to, že vypnu nahrávání, dodělám tenhle díl. A do příště nějak vymyslím, jak to udělám na tom balkonku. A nějak to prostě udělám. A bude o tom další díl. O mým balkonku. Takže se mějte a uvidíme se u dalšího dílu. Ahoj.